Čus, jsem Šuflíka, dneska Šuflíku z dalšího One Block Skyblocku Smaky. Čusík. Dneska lidi, můžete se za námi přijmout, už jsme konečně oddělili ty prasata od těch ovcí a těch krav, prostě už to máme krásně oddělený a kravičky jsou hezky mezi svýma kravičkama, takže krása. A jo, Makina to tady trošičku rozšířila, viď? Jo. Tady trošičku máme to takový, jakože, nevím, mně to přijde, jak bys si dala ten andezit, nebo co to je, nebo jak se jmenuje, andezit? No. Jo, tak, no tak vlastně, když tady dáš tu pec, tak jakože to je taková kamenná fáze už tady. Já jsem chtěla udělat takovou menší kuchyňku. Jo, něco takový, jo. No, máme tady tady trošičku rozšíření, ty zajíce nebo králíky baky taky dala trošičku dál, aby to tady nebylo furt neustále u toho. A jo, jinak vlastně jsme nic v podstatě neudělali, trošku jsme teda tu farmu rozšířili, protože se nám to tady trošičku jakoby i udělalo, takže díky bohu za to. A jo, vlastně dneska bychom teda měli ty další fáze, takže doufám, že se na to těšíte, maky už má sníh, hlavně to maky nestřílej po mně, ne. To nefunguje. Tak to nestřílej radši, jo, evidentně to nefunguje, nevím proč to nefunguje, je to divný. No, takže asi tak, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě dalších 800 likeů jako vždycky, tak to bude fakt paráda. Jinak to je ten díl točíme hned instantně po tom minulým, takže bohužel nevíme, jaký jste nám dávali rady a je to škoda, ale nevadí. Musíme to dát přečtem. No, jak chcem vyřešit tohle, Maky? Asi nijak. Tohle je docela na prd. Počkej, a spavne si tam voda? Ne, okay. Nebo jako můžeš to zkusit, ale nespavne. No, otevři si. Vidíš? Tak asi k ničemu, zatím teda s tím ledem nic neuděláme. To je docela na prd teda. Škoda. Ale vadí. No, takže asi tak, kdo se to teda vrhnout lidi, ale taky samozřejmě koupíte se na členství. Jo, prostě budu se rád, když si třeba někdo z vás koupí člena a může tam hodit, když je do komentářů krásný ty nový emoty, co tam máme, takže by to bylo pecka. Takže asi tak, jinak už máme docela i dost ironů. Máme psa, nemáme psa! Paráda! A kdo se ochočí? Nikdo. No protože nikdo, nemáme kost. No právě. Takže co s ním? Zavřem ho. No jako nic jiného nám nezbývá, ale jako problém je, no bo, hele, tak nemám Maky udělat nějakou plošinu, která bude daleko, aby se nám tam spawnovali monstra. Jako můžeš. Ono by jako to asi bylo dobrý, kdybychom jako chtěli právě nějaký ty kosti, že jo. Přece jenom nevíme, za jak dlouho se nám tady spavne skeleton, že jo. Takže já si beru půl bloky. No a co s tím psem? No. Jako ohrádku. Uděláš? No. Jako, já chci... Taky mě nic jako jiného nenapadá, pejska. No. To je prostě úplně na prd, prostě, že se na tady spavne pes, prostě, no. No, nebo my jsme rádi, samozřejmě, mám pejska, ale je to na prd z toho důvodu, že, no. Co s tím? No, že nemáme ho jak ochočit, že jo. Takže, jinak, Maky, nevíš, jak to má být daleko? Já nevím, 18 bloků možná? Já to udělám celkem jako daleko třeba 30, ať kdyby náhodou po nás nemůžou střílet, že jo? Ale to by mělo asi stačit možná, když už máte daleko, no tak to úplně stačí. Tak a tady uděláme prostě lidi reálně plošinku, kde teda by se teda mohli nějak spavnovat. Ještě bychom tady teda měli udělat i nějakou ohradu, aby po nás se mohli instantně střílet. Já už to ale úplně vidím, že se tady budou spavnovat i creepři a všechno možný, no a bude to úplně totálně vnit. Takhle, no super, to se mi teda moc nepovedlo, dobře. A, dobrý. Někdyž Maky, já to teda stavím jako z půl bloku, ale to se tak či tak spavnou, ne? Jo, se bým. Co je? Dobrý, nic, v pohodě. Že se lekl, bože. Oni mu zčervenali oči, víš. Ty jsi mi flákla? Ne, neflákla. Dobrý. OK, no. Tak až tady teda hodím ještě nějaký andezit. On chtěl tady totiž k ovečkám. A tak on už chtěl papat, chlapec. No, jenže já nevím, jak ho mám dostat od nich. Dobrý, už je pryč. Ne, má červený oči. Kde? Vždycky má červený oči. Jako chvilkově, chápeme se. Jasně, takže on prostě po nich chce jít, ale. Hele, tak ho počkej, tak ho zavři tady. Jo, jinak už se ti tam spawnul ten. A pavouk. Pavouk. Hele, tak ho zavři tam, kde je teďko. No, vždyť, ale já nemám ty. Jak jakože nemáš, vždyť to je dřeva dost. No, já to tady, já už to tady měla připravený. To tě vás chápu, ale tak bylo to nejlepší tam uzavřít tam, kde mám tady teda jako vždycky většinou jsou, no. No jo, jenže předtím byl útěk, že jo, ovcí. Nevadí, no. Maky, jseš pomalá. Archante! Jseš moc pomalá, kde je? Počkej, jo, dobrý, on je tady. No, zavři ho, dobrý. Zajímavě stavíš. To byla rychlovka. Dobře, no, začíná nám den, takže žádný skeleton se nám nespavnul, což je velká škoda, nic s tím bohužel ale neuděláme, takže se ho zatím asi teda jako neto, jako... Nevochočíme. Já jsem chtěl říct, že nevymazlíme, dobře, no. Nevymazlíme, okej. Okay. Tady dokonce máme i takovou fůzovku, jak Bakina říkala, teda tu kuchyňku, taky máme dokonce česku na to, že skvělé. Už se ti koukám, zničila lopatka. Jo. A mám teda další dirt, tak kde bychom to teda mohli zase rozšířit? Já vím, že jsem chtěl věci, nebo aby tady ještě byla nějaká loka.
adaptace pro nějaký zvířata potom. Jenom ta, nevím, co tam potom sem teda dáme. Možná ty krávy bychom pak mohli jakoby oddělit. Jinak víš, co si tam udělej? No. Udělej si tam fence okolo, aby ti nemohli padat ty monstra, a udělej si tam tu braňku, no. Že když tam půjdeš v noci, tak na tebe nepůjdou. No jasně, to jsem taky chtěl udělat, to už pak u sebe mám dřevo. Dobře. Takže to nějak uděláme a doufejme, že po nás pak jako nepůjdou. Po tobě. Po nás. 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 Po nás. Po nás. Makina nechce, abyš to šlo po ní. No, chce, aby to šlo jenom po mně. No jasný. Sakra. Dobře, hele, 30 by mělo se stačit. Ach, bože. A, co máš? Je, z těch je právě kost. To by mělo jít. Já už nemám čím flákat. Umři. Já tam nedošáhnu, on je v rohu. Tak pojď z tvý strany. Maky, jo. Dobrý. No, mám jen... Mám dvě kosti. Tak to zkus. Ej, tak je můj. On potřebuje 3. Já mám teda jenom šípy, no. Já taky. Kam ty šípy? Nevím, tak možná do sem, do té benevolentky. Tak, protože už tady máme právě nějaký i ty stringy a takhle. Oh, slowness arrow, to je dobrý. Jinak koukám, že máme dokonce i mapu. A tak... mám bow meal. Oh, hele, zapsal jsem mapu, jo. Když tak potom si můžeme tady někam dát. Tohle už je vyrostlý? Co, jo, počkej, jo. Dobrý, tak, co je ty česce? Varie ty česce, tak nic, jsem čekal, že tam něco teda ráně bude. Hezky to zničíme. Vždyť já jsem to sebrala předtím. Jo, já tam byl ten bone meal. Takhle jsem to zničil jim. Jo, hele, další koukám, melounky a pumpkiny. Já bych asi ty pumpkiny už nedělala. Proč? A k čemu ti jsou? No říkám, a polívku. To můžeš potom z toho udělat krásnou polívku. No, dobře. Nebo nevím, ráně, nebo cake, že jo, ne polívku. Co je? Oh! Jak? Ne, mě se rozbila sekerka. Tak mám lopatu, jestli chceš. Ne, v pohodě. Lopatou. Típněte a já chci hezky kostičku. Jeden? On to střelil do mě. No vidíš. Mám na sobě slowness. Jsi jeho vyvolený. Tak. Máš kostičku? Ne. Já taky ne. Já mám slowness arrow a zároveň mám ještě i ten šíp luk mám dokonce. Mm-hmm. My chceme kostičku. Kostička Maky nebude. Ale musí. To jako bude jak za dlouho si myslím. No já jsem tady se trošičku... Zlato, potřebuju už, potřebuju. Má iron tam je nebo je. Dobrý. Já jsem se teďko tady někde zdržel, takže já jdu teďko rychle teda udělat nějaký ty fence tady teda kolem, aby mi teda neutekli. Ale tak či tak jako pavouci když tak můžou spadnout, že jo, když tak přelezou. No jasně. Ale přemýšlím jak to udělat, to spíš udělám jakože takhle a tady dáme dvakrát fence, aby po nás teda, no aby po nás přímo nemohli střílet, hele. No vážně mi chybí jeden. Já Liška! Vážně? Liška. Tak... Ahoj, Liško. Mě nejvíc štve na té lišce, že ona od tebe utíká. To jsou dvě! Oh, já ten lišku. Ale nejhorší to, že prostě nemáme za prvé berísky a za druhé... Nemáme kam dát. Oni nám budou utíkat jako... Počkej, víš, co uděláme? No, co kdybychom tady udělali tady, jakoby hned zatím, klícku, zatím provizorní. No buď, anebo můžeme prostě udělat to, že prostě oni budou, že jim uděláme ohrádku někam a tady budou třeba. No jasně, ale to je tam musíš nějak dovíst. No tak když tam vlezeš, tak mi u tebe budou utíkat. No jasně, ale to jim musíš udělat i cestu. Neboj, vyřeším. Cestu. Ale zatím nekopej. Nekopo. Jsem na tebe zvědavá, jak to vyřešíš. To dám. Máš dřevo? Jo, dám ti tam. Hele, radši to tady takhle taky udělám. Tam nepřesku, tam nespadneš. Protože tam musíš udělat i cestu, že jo? Aha, a tu čestku potom dej do háje. Tudle? Jo, a klidně mi ty fence dej. Víš, co ti udělám? Takhle ještě, abys tady měl crafting. Jo, a to dřevo máš? Jo. Ale já jsem ten goldovej blok nedostala. Oni ho mají možná. Jo, pravda. No, Máky, myslím si, že to mám asi celkem jako už hotový. Co si myslíš o tom? Počkej, tady ty bloky ještě dám do háje. Místo toho dám ty dva fence, co mám ještě u sebe a měl by to být hotový, ne? No, asi teoreticky jo. Vidíš to? A nemohl jsem dát i nějakou hlínu? A k čemu? No pak na ty berísky, oni se v tom schovávají. Takhle, to vyřešíme pak. Počkej, nepouštěj je. No dobře, tak já ten dirt mám jako... Dobrý, dvě mi zatím stačej. Okej. Tak já doufám, že jako nám neutečou. Ty lišky teda si říkala, že mu mějí skákat, tak jsem tam dal teda takhle tu plochu nad tím. No. No, takhle, prosím. Hele, pustíme je. Tada! Tak, a hele, holky, jo, vidíš, jak utíkají? No, vždyť jo, to jsem taky chtěla. A já bych to právě viděl na to, že já přijdu sem. Běž, tak, utíkej. Dobře, tady máme fence. Přes ten most jako neprojdu. Kam chceš jako jít? Kam se ženeš? Jako no to, nesmíš takhle stát, stoupni si. Jo, vlastně ty nemůžeš. Nemůžu právě.
Hm. Oni jako takhle jsou v pohodě, viď? Mhm. Tak počkej, ha. Zavři je. Ne, zjíš to. Tak a tak. Je to hotový. Jo. Máme hotový lidi, je to zachráněno a máme teda lišky uzavřený, takže jestli si pamatujete mojí předtím sérii, kde neustále mě lišky skákaly prostě k těm slepicím a vždycky mě je sežrali, tak tentokrát se to nestane, protože máme chytrou maky. Paráda, jsem za to rád, že to máme takhle krásně uděláno. Takhle, tady se můžeme krásně opravit. Spravit, chápem se. A můžeme pokračovat klidně dál, i když já se stejně myslím, že moji se stejně další lišky zase chvilku tady spavnou. Jestli chceš, můžeme to trošku i zmenšit, jo? Ne, dobrý. Ale ono vypadá, kdyby se nás nebáli. No, tak mi to tak přijde, tak no. Neběhaj to. Je to divný, hele, no, tak bychom to zmenšili, víš? A ještě tohoto, ať máme místo my, víš? A to mají stejně velký jako králíci. Běž, puš. Nech je. Má za chvilku třeba odejde, ale mě nejvíc zostává to, jak mají v tlamě ten kobl. Jo. A Makina teďko tady při chvilku říkala, že ten gold nedostala, jo. Co je? Máme tento strom, ale máme jenom 3. Oh. Takže je nám stále k ničemu. Chceš udělat velký, jo? No, teď se dělá jenom se 4. Díky, normálně, když ho dáš, tak se taky dá, ne? Ne. Já myslím, že jo, ne. Divný. Dobrý, mám další víc, takže hezký. Teoreticky, jestli bys si chtěl ještě velký strom, jako ještě větší než je tenhle ten, tak ti můžu dát tyhle ty okolo sebe 4 a vyraste ti obří strom. To udělám až pak. Dobře. No, hele, za chviličku máme noc, takže já instantně rychle musím teda jít udělat nějaký to místo, kde teda tu gateu, to jsem chtěl udělat. Hlavně mi tady zkontroluj, že tady jsou všude jakž tak štorčky. No, máme jednu torčku tady, takže tu torčku ti... Lišky! Jako kdybych to neříkal, že se budu... A ona má tu... Co má? Krabici. Ovej jsou jiný barvy, koukni! Nepřijde ti? Ne. Tak možná se mi to jenom zdá. Hele, rychle ten fence gate házím teda sem. Jedna a druhá, dobrý, a jeden fence hodím ještě sem, ať po nás teda nemůžou střílet. Tak a teda to osvětlení si myslím, že je celkem v pohodě. Nepřijde mi to nějaký extra jako špatný tady, ale musíme zase ty lišky tam zase dostat zpátky. Dneska máme lidi operace zachraň lišky, nebo zachraň. Já už nemám fence. No já udělám, to je v pohodě. Já mám ještě dost dřeva. Kolik budeš potřebovat? Potřebuju 2 fence. Aha, já mám 12, tak dobrý. Hele, jeden, druhý. A ještě teda tu... Ohrádku nahoře? Jo, tam může dát ty klasický bloky. Je, to udělám radši tady takhle z té strany. Nemusíš, já mám. Takhle. A to je vše? Jinak zombík, pozor. Kde? Tamhle se spavnul. Tak můžu teda pouštět? Vypadá to na to, že bys mohla, no. Nejdřív je pust tam. Správně. Ale ten zombík je k nám, jo. Takže já budu muset udělat někde tady ještě tak nějakou ohradu, aby přímo se nemohli dostat, no, k nám. No, nebo to tam osvětlím. Ale, Maki, nemáš nějakou věc, či bychom ho majzli? Lopatu, jo, sekerka, to se hodí. Právě já udělám asi ještě fence tady někde. Jakože... Holky, běžte. A už se k nám nedostane. Nechtěj, co? Ne. Huš, tady budu skákat, oni si mě budou bát. A nebo hele, kdyby náhodou. Mm-hmm. Vidíš, jak tam chtěli už? Mhm. Já asi vím proč, možná jestli tady kvůli tomu fencu. Znič ho, já tam dám blok. No, hele, už to jde. Takže holky, jdeme. Šup, holky. Jdeme. Výprava. Rychle. Běž. Utíkej. Dobrý. Máme to vyřešený. Takže já si tady zatím tuhle tu ohrádku tady radši nechám. Radši jo, je to taková prostě bezpečnostní ohrádka, no, kdyby náhodou, protože teďko prostě máme zónu, máme stage, ve který se furt neustále asi ty lišky budou spavnovat, no, bohužel, tak, jsem tady. Ale chtěl by to teda ještě dalšího pejska. Spíš kosti, běž je třískat. No, moji tam jsou zatím jenom teda zombíci. To je jedno, udělej si nějakou zbraň hlavně. Dám si mečík, asi zatím jenom kamenej, ne? Jo, to ti může stačit. A za chvilku, sakra jsem mrtvej. No, tak spawnej se a bude to dobrý. Co máš? Pes! Já pevně slyšel jsem ten zvuk toho, že se tam něco spavnul a Makina začala řvat. Fans nemám, takže... Já jo, uhni. Dobrý. Vem ho a dej ho tam. A kde? Dej ho na tu strachnu. Kde je ten fans? U sebe ho máš. Já ho nemám. No, musíš. Nemám ho. On ho má ten pes. Divný. Tak běž k tomu psovi. Běž dovnitř. Dobrý. Běž k tomu psovi. Pejsku. Jo, je tady ten fans, prosím tě, jo. Dělej, běž tam ty čokle. Ježiši Maria. Dělej. To máš skeletona. Super. Už zabíjet. Proč je takovej divnej? Tak pse, ale... Tu cestu bys mohl udělat větší, upřímně. Jo, udělám, neboj. Můžeš tam ušít, ale... Já jako do něj nemůžu fláknout, on by potom snad tě poměšel, že jo? Hni se!
To je fakt nejnormální, on furt neustále na mě jenom čumí, že co po něm chci. No, sláva, konečně nějaký pohyb. Tak běž, pane. Šup. Cup. Co je? Ne, v pohodě. Jenom tak. Pavel po mně šel. Tak, jsme tam, jsme doma. Je to hotový. Kosti, já chci ty kosti. Máš? Jo, jsou tam. A mám tam i zombíky. Já ti jdu pomoct. Dobrý, mám kosti. Dobrý, tak já zabijem ty zombíky taky. Nevíš, kterýho jsme ochočovali? Ne, fakt ne. Do prčic. Tak prej smůla. Dobře, takže nezabil jsem Maky ani jednoho, oba dva mi spadli dolů. Skvělý, takže fakt to tady asi udělám větší. Já koukám, Makina tady nedala fence, to vůbec nevadí. Neměla jsem je. Nevadí, hele. Můžu udělat velký strom. Velký strom. Je dobře. Ne? Možná bych tady mohl dát nějaký ty půl bloky nebo něco takového, aby se tady se přesně nemohli spavnovat. No jasný, to ti mělo napadnout už předtím, ale. No, já mám jedna půl hápka, takže to moc nestíhám. A, slyšel jsem vyprknout vajíčko. Hele, skeleton tam. Jo. Akát zrovna tam, kde bych já ho teda nechtěl zrovna mít. Tak to máš asi blbý. Co jako blbý teďko spavnu tady teda, no. Maky, kde jsou všechny melouny? Čestce na jídlo. Tam jich je 8, byl bych 50. No, já mám jenom 8 u sebe. Ty jsi to všechno sežral. No to určitě. Jaha, on to ještě celý stáh, tak nic. Nic jsem neřekl. Jej, hele, zombíci. Tak pojďte hoši, to bude v cajku. Jaha, jeden spadnu dolů. Dobrý, tak a na toho skeletona lidi. Snad mě nesestřelí. Kámo, ty chcíplotino. Umři ale. Ne, on prostě musel spadnout dolů, že jo. Maky? No. Aha, zabil tě spider. Jo. To nevadí. A já jsem jenom viděl ty věci, jak padaly dolů, víš? Takže... Ale ne jako všechny nespadly, jo, takže to je zase na jednu stranu fajn, co si budem. Ale některý jsem viděl, že spadly dolů, takže skvělý. Možná si. Super. Ale možná si udělám tady, jo, ty půlbloky, kde mám ty půlbloky, možná mi spadly dolů do hajzlu. Když možná taky ne, takže nevím, musím to nějak teda vyzkoumat tady. Ale ty půlbloky lidi hodím tady, aby se teda prostě fakt tady nemohli ty monstra spavnovat. Aha, co mi to teda povedlo, že jsem to dal na půlku, ale nevadí aspoň něco. A jako už tam máme dokonce i creepery, jo. To se mi moc jako nelíbí. Přemýšlím, jak já to sakra udělám, abych je tam jako začal mordovat nějak. Co je? Máme medvěda! Kam ho jako dáme? No to teda fakt nevím, ale na medvěda si musím dát pozor, už jenom z toho důvodu, že vím, že chtěl snad, medvědi zabíjejí snad právě ty lišky. To nevím. Protože vím, že by potom ty lišky takhle pochcípaly zase. Takže na medvěda si musíme dát fakt jako pozor. A nebo toho medvěda přemístíme možná asi až příště. Protože nechci říkat, jako docela dost jsme toho tady dneska jako už jako udělali. Máme tady lišky, máme tady pejsky, teď máme medvěda, co s tím sakra máme dělat. Medvěda přemístíme někam, aby měl svůj vlastní klid. Možná vedle lišek. A jo, vidíme, jak se nám to tady potom dál bude rozrůstat. Hlavně to tady potom musíme teda fakt jako nějak jako zvětšit a udělat to nějak jako normálně, nějak souměrně. No, to bude ještě zajímavý. Takže pokud vám video líbilo, určitě to like lidi a my se vidíme někdy příště u dalšího pokračování. Z OneBlock, Skyblock, zase zpátky, tak zatím čus. Čus.